808 Mafia, jedna z nejzásadnějších producentských uskupení 2000 let. Jména jako Southside, Lex Luger nebo TM88 zásadním způsobem ovlivnili trapovou produkci a stali se idoly tisíců mladých producentů po celém světě. Vlastně od první chvíle, kdy jsem slyšel tu příšerně napálenou 808 a super bouncy hi-hat patterny, tak jsem věděl, že tohle je to, co chci jednou dělat. A myslím, že dneska je to vnímaný už jako obrovský celek. V tomto videu si pojíme příběh 808 Mafia. Od vzniku přes kolaborace se jmény jako Gucci Mane, Kanye West nebo Future až po vliv na naši lokální scénu. Work as much as possible because the nigga that's him come sit in here and do 20 songs. All the work that I put in, it was just finally paid off. So I feel like that was one of my breakouts. I was in a relationship. I left my relationship. I was working as an engineer at the studio. Left the studio, out of here. We in here, 808 The Mob. Předtím, než budeme mluvit o 808 Mafii jako takové, si pojďme říct něco o jednotlivých členech. Southside jako zakladatel 808 Mafie, který ji vede také dodnes, se k produkci dostal už jako teenager. Hudbu a produkci měl odjakživa v rodině. Jeho reálný otec, který ho nevychovával, byl totiž také producer. Southsideova máma ho měla v 18 letech a vždy chtěla, aby hrál baseball. Ten ho hrál zhruba do svých 14 let, kdy u něj začal převažovat zájem o produkci. Zhruba v tuto dobu přichází zlomový moment. Southsideův street Spooky totiž Southsideovi přinesl notebook s FL Studiem. Spooky v tu dobu často chodil krást různé batohy a zavazadla na místní letiště. Jednou takto právě ukradl batoh nebo zavazadlo, v kterém našel již zmiňovaný notebook. Na něm bylo nainstalované FL Studio a Pooky se rozhodl, že notebook přenechá Southsideovi, aby program vyzkoušel. Moc dobře totiž věděl, že Southsidea hudba a produkce zajímá. My uncle Pookie used to go to the airport and just steal bags. He'd go to the airport, he'd come home, 5, 6 bags, go through the bags. He went through the bag, the motherfucker had a laptop bag in it with a speaker in it. Pulled it out, opened it up, that shit had Fruity Loops on it. Oh wow. So he gave me this shit and was like, learn how to make beats, make me some beats because he rapped this shit. Zde se bavíme zhruba o roku 2003 a FL Studio vzniklo v roce 98. Muselo se tedy jednat o velice starou verzi FL Studia. V té době navíc neexistovalo mnoho návodů, jak FL Studio používat, a tak se Southside musel vše naučit prakticky sám. Southside si FL Studio oblíbil a dělání beatů ho velice bavilo. V té době byl poměrně problémové dítě a když udělal nějaký průser, tak jeho máma mu zakázala dělat beaty. Pak když jsem vlastně se pustil do beatmakingu, tak to samozřejmě pro mě byla úplně první persona, který jsem zlížel, jelikož jsem si studoval každý jeho krok, celý ten sound, každou hi-hatku, každý snare, každou open hatku. Mezitím, co v Atlantě v Georgii Southside dělá své první beaty v FL Studiu, ve Virginii se v produkci dostává další mladý člověk, Lex Luger. Další postava spojována s 808 Mafií, která později změní trapovou produkci navždy. Lex však začínal v kostele, kde hrál na bicí pro různé církevní kapely. V tuto dobu také pochopil základy DJingu, kde vytvářel různé DJ sety, kde míchal instrumentály s akapelami. Naučil se tak základy hudební teorie a o věcech jako je BPM, bar a tak podobně. Hudba ho bavila a on se rozhodl zakoupit si hru na PlayStation 2. Šlo o videohru s názvem MTV Music Generator 3. Zde se dále rozvíjel a vytvořil zde první smyčky bicí. Do rukou se mu následně dostalo MPCčko a Lex společně s kamarády ze střední založili producentské uskupení Virginia Boys Production. Zanedlouho po zakoupení MPCčka Lex vidí producenta Pharrella, jak produkuje beaty v programu Acid Pro. Uvědomuje si, že zakoupení MPCčka byla vlastně ztráta jeho peněz. Jeho kamarád a kolaborátor Blackman mu pak ukáže FL Studio. Stejně jako Southside se do FL Studia zamiluje a dělá 12 až 20 beatů denně. Bohužel ve Virginii nebyla rapová kultura tak zasazená, jako například v Atlantě. Southside měl tak velkou výhodu, jelikož v Atlantě bylo spoustu producentů i raperů. V roce 2003 navíc vzniká sociální síť MySpace, která linkapování velmi pomohla. Southside se tak postupně seznamuje s lidmi jako Metro Boomin, TM88, Doughboy a další. I think you also met Metro when he was 14. Yeah, 14, 15, some shit like That's that. wild. Metro, my boy. I met TM really before I met Walker for real. TM was always like a guy from where we was from that made beats. I feel like Doughboy, he knew. Yes. You know, that's why I fuck with Doe. I knew Doe since he was 14.
It's just certain ones I just fuck with, you know? Tím, jak Southside v Atlantě cestuje do různých studií, eventuálně poznává rapera Wooda Kida. Ten je členem Gucci Maneova labelu 1017 Brick Squad Records. V tu dobu měl Gucci Mane manažerku jménem Debra. To je máma Waka Flocka Flama, který rád ve studiu trávil čas. V té době ale ještě vůbec nerapuje. Wakovi se Southsideovi beaty líbí a nabídne mu, že je zkusí pustit Gucci Maneovi. Gucci však beaty od Southsidea odmítá, nerozumí jim a neví, jak do nich rapovat. Gucci used to always say he really didn't know how to really like rap on my beats at first, like, you know? He didn't really understand them, so he didn't really start rapping on my beats till Wu again. Wu made him rap on my beats. Waka se tedy rozhodne, že když beaty nechce Gucci Mane, tak je zkusí narapovat sám a začne tak ve studiu pracovat na svých prvních nahrávkách. Na jednom z koncertů Gucciho pak Waka Flocka Flame tyto tracky hraje live. Skladby měly neskutečnou energii a crowd je cenil. He went on the road with Gucci and he opened up, he just performed, he took the mic, they put the song on, he just performed. Somebody recorded it on his phone, he brought it back and showed me. The energy from the crowd, I was like, damn. That shit look crazy. I ain't never seen no shit like that before. Po tomto úspěchu začal Waka pracovat na svém prvním mixtapeu Salute Me or Shoot Me. Zde Southside produkoval hned několik tracků. Jedná se vlastně o jeho první placementy a také prodané beaty. Konkrétně za beat k tracku We On The Way dostal Southside $200. To pro něj v té době byly obrovské peníze. Wack gave me like $200 for We On The Way. That was the first beat I ever sold. I thought them $200 was like $2 million. Na projektu se také nacházel track Oh Let's Do It, který zaznamenal komerční úspěch. O tomto prvotním mixtapeu se nerozvěděl nikdo jiný než Lex Luger. V té době naprosto bez peněz a s druhým dítětem na cestě. Lex potřeboval v hudbě nutně prorazit, jinak věděl, že nebude schopný uživit rodinu. V té době na MySpace spamoval tunu raperů s těmi beaty. Jedním z nich byl právě i Waka Flocka Flame, kterému Lex poslal 50 beatů. Waka mu odepsal: díky tobě to budu muset brát vážně. Budeš tím, co odstartuje můj druhý mixtape. Na mixtapeu Salute Me or Shoot Me 2 se takyž objevila Lexova i Southsideova produkce. Z mixtapeu bych rád vypíchl track Lambody Summer. Na tomto tracku totiž na featu rapuje sám Southside. Tento mixtape vyšel v roce 2009, takže Southsideovi bylo 19 nebo 20 let. Po vydání tohoto mixtapeu následně Gucci Mane Waka Flocka Flama podepsal pod Brick Squad Records. Waka následně Lexovi nabídl, že mu zaplatí letenku do Atlanty, aby s ním mohl dělat na jeho debutovém albu. Lex nabídku přijímá, doma však nechává svou přítelkyni a 2 děti, což je mu samozřejmě líto. V Atlantě začne žít u Waky v basementu. Zde se potkává právě se Southsidem, Debrou a dalšími lidmi. Tento basement ale rozhodně nebylo žádné profesionální studio. Nefungoval zde dokonce ani internet. Southside s Lex Lugerem zde od rana do večera dělali jenom beaty. Za každý beat, který Waka použil, jim platil $200. Během tohoto procesu se samozřejmě Southside s Lex Lugerem velice zblížili. Začali dělat i kolaborativní beaty spolu. První kolaborativní beat, který oficiálně vyšel, je track Bustin' Adam. Ten se nachází již na debutovém albu Waka Flocky s názvem Flocka Valley, které vyšlo na konci roku 2010. Většinu beatů zde produkoval Lex Luger. Southside měl na celém albu pouze 3 produkce a nejednalo se zrovna o virální tracky. Jeden z největších hitů na albu, track Heart in the Paint, produkoval právě Lex Luger. I go hard in the motherfucking paint, nigga. Leave you stankin', nigga. What the fuck you thinking, nigga? Ten původně vyšel už na mixtapeu Salute Me or Shoot Me 2 pod názvem Go Hard. Tehdy se ale neuchytil. Jako single z alba Flocka Valley pod názvem Heart in the Paint vyšel až v květnu roku 2010. Jednalo se o obří hit, který začal hrát v rádiu, Lexovi volali manažeři a track byl úplně všude. Southside had turned the radio. And I heard it a little bit. Southside, you hear that? Checked it up, man. That felt crazy. Když říkám, že Heart in the Paint bylo úplně všude, tak tím myslím i v Česku. Český rapper Sergej Barakuda byl jeden z prvních, ne-li úplně první u nás, který se Wakou nechal inspirovat. Waka Flocku Flama poslouchá snad už od úplných začátků. Když však tehdy říkal o Wakovi lidem v Česku, tak mu nerozuměli. Jeden člověk, který Sergeje chápal, byl producent Willy Winnick.
Ten produkoval celé první album Sergeje Barakudy, Pouliční ekonomická, vydané v roce 2010. To bylo v té době inspirované především Zaytovenem a crunkovou muzikou. Já jsem v roce 2008 jsem hrál biliard se svým tehdejším producentem Billy Winnick z Ostravy. Yes. A říkám mu, hej, tady je týpek jménem Waka Flocka. Co, ukáž. OK, on to pochopil, ale většina lidí nechápala, co jsem chodil a ukazoval Waka Flocka, nechápala, vůbec nechápala, o co jde. V podstatě to, s čím přišli Southside, Luger, Zaytoven, tak to jsou na mě největší producentské vlivy. Když jsem se přímo Willy Winnicka ptal na Waka Flocku Flama, tak mi řekl, že ho znal už dřív díky Sergejovi. Více k nám do Česka však pronikl právě díky hitům jako Oh Let's Do It nebo Heart in the Paint. Někdy v roce 2007 mi Sergej Barakuda řekl o raperovi, o kterém si myslí, že bude jednou velký. Nemohl jsem tušit, jak moc ovlivní mou budoucí tvorbu. Tím raperem byl Waka Flocka Flame. Když v roce 2010 vyšlo jeho album Folkavelli, okamžitě jsem si zamiloval produkci Lexe Lugera. Inspirace je taky zřejmá v tracku Dokud nechcípnem od Waka Feed Rook, Sergej Barakuda a Hugo Tox, nebo v tracku Každý den od Sergeje, který možná ani pořádně neznáte. Po velkém úspěchu alba Flakavelli je Lex Luger zajištěn. Má spoustu peněz a z Virginie se tak stěhuje do Atlanty. V tuhle dobu Lex Luger naprosto předostl Southsida. Když Southside viděl, jaký úspěch má Lex Luger, tak si řekl, že to musí zvládnout taky. Shit, when I seen this nigga Lex come in the house with like 15,000 on him. I was like, hell yeah, I can make some money out of this shit. Jeden ze zásadních kontaktů v tuhletu dobu je kameraman z PIV TV. Jedná se o člověka, který kontaktoval jak Southsida, tak Lex Lugera. Od obou si vyžádal beatpack a beaty následně přehrával například Rick Rossovi a dalším umělcům. My guy named Spiff TV. Spiff used to do our Rick Ross and them shit. So Spiff was like the first person to ever take my beats and go get like Ross on them and, you know, like Meek at the time. He was the first person to give me a shot for it, besides Waka and them. Tu dobu chtělo hodně raperů skladbu Heart in the Paint remixovat, takže psali Lex Lugerovi, jestli by jim poskytl ten beat. Díky tomu vznikl remix například od Taigy nebo právě Rick Rosse. Rick Ross do Lexových beatů rapuje dál a vydává hity jako BMF nebo MC Hammer. Lex Luger taktéž dostává pozvánku do New Yorku, a to od samotného Kanyeho Westa. Zde spolupracují na skladbách jako See Me Now a později Ham. Lex Luger je v roce 2010 obrovská hvězda. Do trapu přináší úplně nový zvuk. Orchestrální melodie spolu s nepravidelnými rytmy bicí a 808 basou jsou v tuhle dobu receptem na úspěch. Každý druhý trapový beatmaker chce být v tuto dobu jako Lex Luger. 808 Mafii na tom prvotním začátku tu jsem objevil někdy v roce 2013-2014, kdy mi známý ukázal video od Lexe Lugera. Myslím si, že to video je z roku 2011, je to Lex Luger Cook Up, je to most legendary věc, co jsem kdy viděl. Jakmile jsem slyšel ty tvrdý orchestrální nástroje, potom ty netradiční, jak bych to řekl, hightky, pořád tam opakovaly ty open heads, totálně jsem se do toho zamiloval v tu chvíli. Internetem se rychle šíří různé drumkity, které mají obsahovat právě zvuky, které Lex Luger používá. Nejvíce ikonický je pravděpodobně Lex Luger Riser. Ten zní takto. Už v období alba Flakavelli Waka Flocka říkal, ať si Southside spolu s Lex Lugerem udělají producentské uskupení. To se stane, a to v roce 2011. V tu dobu Southside spolu s Gucci Manem a Waka Flockou pracují na jejich mixtapeu Ferrari Boys. Southside zde produkoval snad 80% celého mixtapeu. V jedné ze session Waka Flocka freestyloval a během svého freestylu řekl slavní spojení 808 Mafia a následně jména Southsida a Lex Lugera. Když Southside slyšel slovní spojení 808 Mafia, tak se mu okamžitě zalíbilo. Waka came up with SZA. Like Waka used to say my name in the song. Him and Gucci album Ferrari Boys. And he was like 808 Mafia, SZA and Lex. That's where the 808 Mafia came from, the name. When he said that, I took that name. He just said that shit freestyle and I was like, what? I'm running with this shit. Pro Lexe to byl však přesný opak. Slovo mafia se mu nelíbilo a nechtěl s tím být spojovaný. Navrhovali ještě další názvy, jako například 808 Gods. Southside si však prosadil svoje 808 Mafia.
Lex Luger se tady k tomu názvu vyjadřuje v mnoha rozhovorech. V jednom například říká: tehdy jsem prostě netušil, že se 808 Mafia stane pojmem. Když se lidé podívají na slovo mafia, víte, co si pod tím představí. Nechtěl jsem, aby moje děti vyrostly svědomím, co to slovo znamená, a svědomím, že jsem byl jeho součástí. Lexovi se jednoduše líbil nápad vytvořit uskupení a nelíbil se mu název 808 Mafia. Nikdy vlastně ani nebyl oficiálně součástí, i když je s 808 Mafia spojován. Southside měl však už vizi a začal do Wakova Mansionu zvát různé producenty. Jedním z prvních je právě TM88. Ten ještě před 808 Mafia se Southsidem neměl dobré vztahy. Šlo o jejich společného známého, rapera Slim Dunkin, který je dal dohromady. Southside dává v rozhovorech veliký kredit právě Slim Dunkinovi, a to za to, že 808 Mafia vůbec existuje. Actually, my brother Dunk, God bless his soul, Slim Dunkin called me one day because they kept TM. I'm like, man, I ain't fucking with him. He used to fuck with me like that. Dunk called me one day and was like, nah, you fucking with him. He's like, I'm finna bring him to the house. And he brought him over there. Ever since then, Tim always been like a big brother to me though, So, yeah. But Dunk really did this with us and was like, nah, bro, y'all a group. This shit gonna be hard, Right. So, Dunk played a big role in 808 Mafia too. He played a very, very big role. TM88 začal produkovat ve svých 14 letech, a to díky svému bratrancovi. V beatmakingu TM vždy inspirovali hororové filmy a soundtracky, ať už šlo o Michael Myerse, Elm Street, Scream nebo Chucky. Se Southsidem se blíže znají zhruba od 17 let a jejich vztah byl v průběhu let různorodý. Jedna zajímavost o TM, předtím než se jmenoval TM88, tak se jmenoval Brewski Boy. As hard as TM beats, his name was Brewski Boy. His name wasn't even TM88, like, you know what I'm saying? I want to make beats like Brewski. Lex Luger byl u vzniku se Southsidem, TM88, Boomem. A tyhle ty lidi založili totální game s dalšíma X-rappers, jako je Future, Young Thug, Young Scooter. Po TM se k 808 Mafii přidali další producenti, jako Fuse, Purps nebo Tarantino. Konkrétně Purps a Fuse jsou poměrně klíčoví. Fuse pochází z Bronxu, díky čemuž má poměrně odlišný zvuk od ostatních 808 Mafia producers. Je zvyklý samplovat, má poměrně blízko k boom bapu. Purps poté bude tím, který o několik let později vytvoří takovou novou odnož 808 Mafie, kdy začne dělat hodně melodické věci a tím do uskupení přivede trochu jiný zvuk. 808 Mafie ale nepřinesla jenom nový zvuk, přinesla i nový způsob tvoření beatů. Tím myslím to, že když Southside a Lex Luger začali být známí, tak si museli obhajovat, že používají FL Studio. Především starší producenti vůbec nechápali, že jejich beaty vznikají na počítači v softwaru. I'm noticing that all these producers are using Fruit Loops now. Yep. And they used to badmouth it before. This boy made hit songs with it. You know what I'm saying? Spousta dalších producentů zase používala úplně jiné programy, jako například Reason, Acid Pro nebo Logic. Když Fuse původně přišel k 808 Mafii, tak používal program Reason, a to na Macbooku. Southside je známý tím, že Mac nesnáší, a tak Fuse musel přejít na Windows a na FL Studio. Pojďme se na chvíli vžít do Southsidevy situace. Southside sice vede uskupení producentů, ale většinu těch producentů nikdo nezná. Když se tady v tu dobu řekne 808 Mafia, každý si představí Southsida a Lex Lugera. A jak jsme si již řekli, Lex Luger vlastně ani 808 Mafii nefíloval. Southside tedy potřebuje nějakým způsobem dát vědět světu, že 808 Mafia není jenom on a Lex. A jak nejlépe to udělat, než společným producentským mixtapem 808 Mafie. Ten vychází v roce 2012 na stránce livemixtapes.com. Tento prvotní mixtape obsahoval 23 tracků, mnoho z nich ale byly interludy. I tak se zde ale nacházelo velké množství beatů, a to beatů, které všichni v té době chtěli. Celý mixtape byl navíc hostován DJem Trapaholics. Ve své době se snad jednalo o úplně první producentský mixtape, složený pouze z beatů, který byl hostován takto legendárním DJem. Tento první mixtape 808 Mafie naprosto zbořil internet. Stránka livemixtapes.com kvůli němu dokonce crashla a tento mixtape za jeden den nazbíral více jak 2 miliony poslechů. If you think we was really like put in a position immediately because it's like the first instrumental hosted by a real DJ, and so that's how it helped a lot.
We was right on the top of live mixtapes in that pit. Na mixtapeu se nacházely beaty od skoro všech členů tehdejší 808 Mafie. Kromě Southsidea, TM, Fuse, Purpse a Tarantina to byl ještě Trackman, Bebop, Bobby Beats a shoutout na mixtapeu dostal také J Neutron, což je člověk, který dělal ty ikonické 808 Mafia tagy, které už jsou na tomto mixtapeu přítomny. 808 Mafia. 808 Mafia. A nigga need to know who the fuck my niggas is. A nigga need to know what the fuck 808 Mafia is. Everybody see 808 Mafia and just be like, oh, that's Lex Luger and Southside. Now that shit more than that. That shit Southside, that shit Lex, that shit a whole bunch of other people. So I'm introducing the world to 808 Mafia. 808 Mafia the team, 808 Mafia the squad, 808 Mafia the super producing crew. Let's get it. 808 Mafia jsem objevil, si myslím, třeba před 10 lety, když jsem skateoval a hodně jsem se koukal na skateový videa, kde jsem právě poprvé slyšel nějaký věci z Flakavelly a z prvního 808 Mafia mixtapeu. V tuhletu dobu 808 Mafia spolupracuje hlavně s Gucci Manem, Rick Rossem, Meek Millem nebo Doughboyem. Southside také produkoval skladbu Illest Motherfucker Alive od Kanye Westa a Jay-Zho. Tato skladba vznikla, když byl Southside s Lex Lugerem v New Yorku. Následující rok 2013 808 Mafia přibírá nové členy a vydává svůj druhý mixtape. Tento mixtape byl tentokrát hostován 3 DJi. Šlo o DJ Screama, DJ Dramu a DJ Trapaholics. Novými přírůstky do 808 Mafie jsou producenti Chris Fresh a OG Tex. Co je v této době důležité, je hudební posun. 808 Mafia se odklonuje od orchestrálních melodií a razí spíše cestu zvonkových, klávesových, repetitivních melodií. Melodie prostě, který zní jako roboti, jako nějaká laboratoř nebo prostě továrna nebo já nevím, ale znělo to úplně prostě pekelně a absolutně anti-mainstreamově. Mezitím, co se 808 Mafia vyvíjí, Lex Luger stagnuje. Je mu vyčítáno, že už několik let dělá prakticky pořád ten stejný zvuk. Lex Luger vlastně neví, co má dělat, snaží se hledat různé nové způsoby, jak dělat beaty, ale nedaří se mu to. Celou věc následně řeší drogami a alkoholem. Like I would wake up and do Molly, and then once I got too hype, I would do Xanax, and then take that with some lean or Adderall. It could have been anything, dude. It was all of it I was taking. Only thing I didn't do was play with my goddamn nose. If it took me out of my element and I was able to sit down for 9 hours and make some beats, man, give it to me. I was addicted to that high. I thought, in a sense, I needed that to make another BMF or another Hard in the Paint. 808 Mafia, zejména Southside a TM88, se přes Metro Boomina v tomto roce dostávají k Futurovi. Produkují zhruba polovinu mixtapeu Futurova labelu Free Bands s názvem The Movie, který v tento rok vyšel. Myslím si, že první věc od Futura, co jsem slyšel, byl single track Tony Montana. Takový to nejvíc známý, co Future v té době vydal. Tak to byl chytlavej, hrozně trapovej, silný beat. Pohltilo mě to. Southside a TM se také dostávají do Chicaga a produkují například pro Chief Keefa nebo SDho. Když jsem začal dělat trapový beaty, tak právě Chief Keef byl úplně první člověk, který definoval můj sound. A až někdo v roce 2014 jsem poprvé slyšel track Jealous od Fredo Santana a Kendricka Lamara, který právě produkoval Tarantino. A od té doby jsem začal 808 Mafia Voice tak vnímat čím dál tím víc, až jsem se nakonec dostal k lidem jako je Waka Flocka, Gucci Mane, Young Thug nebo Future. Southside tady v tu dobu, zhruba 2013-2014, hodně pracuje ve studiu DARP. Jedná se o vyhlášené studio v Atlantě. Southside zde v tu dobu dělal beaty s Metro Boominem, Sonym Digital a Weezym. Zrovna Weezy je ještě v tu dobu víceméně nikdo, upcoming producer. DARP je místo, kde v roce 2013 vzniká legendární skladba Young Thuga, Danny Glover, také známá jako Two Bitches. Velice zásadní skladba v Young Thugově kariéře. S touto skladbou je také spjata poměrně zvláštní situace, kdy se říká, že skladbu produkoval TM88 a Southside. Southside ale v některých rozhovorech říká, že Danny Glover produkoval sám, bez pomoci TM. Like Danny Glover, I actually made Danny Glover alone. No one made that with me. TM didn't make that beat with me. I made Chosen One alone. No one made those beats with me.
Southside tuto skladbu také označuje jako katalyzátor nového zvuku a začátek používání distorted 808s v trapu. That was another swag in hip hop, that type of beat, like you know, that was the start of the distortion 808 that I used, like just how it was, like that was just a whole nother start of a whole nother swag in hip hop, you know. To už se dostáváme do roku 2014, velice zásadní rok pro trapovou hudbu. 808 Mafii jsem se dostal poprvé snad někde v roce 2014. Tak rozmezí toho roku 2013, 2014, tak jsem objevil 808 Mafii s tím, že už tam byl Southside, byl tam TM88, ale v tom roce 2014 tak jsem narazil na Futura, jo. To už jako, to mě jako změnilo úplně pohled na celou tu game. Vychází totiž album Monster od Futura, které skoro celé produkovali Metro Boomin a Southside. Zde můžeme vnímat jeden z nejvíce ikonických trapových zvuků. Mám na mysli 808 Mafia Kill Bill Sirénu. Ta do 808 Mafie přichází spolu s chorvatským producentem Gezinem nebo také G-Zanem. And my boy Gezin, I got a dude in Crazy who put sounds on my computer, Sound God. Gezin put a pack on there, and the pack had that sound, actually a Kill Bill sound in there as a sound. And I put it one time in the beat right there at the start, and just from then on, it's just been... Gezin mimochodem vynalezl tu sirénu, která se říká Kill Bill, takový ten pískavý zvuk, máš ho tam? Tohle udělal Gezin z Chorvatska. A používají to všichni. Southside. Když se dneska vlastně řekne 808 Mafia nějakému producentovi nebo někomu, kdo je zapájen do toho trapu, tak všichni ví, všichni znají sirénu. Zajímavé je, že G-Zane začal dělat beaty potom, co vyšel Rick Rossův track BMF, to znamená rok 2010. A o zhruba 3-4 roky později už je součástí 808 Mafie a ještě k tomu dotáhne takovýhle ikonický zvuk. G-Zane je zásadní i pro naši lokální scénu. Jsou to opět Sergej Barakuda a Willy Vinik, kteří se v roce 2014 s G-Zanem scházejí v Chorvatsku. Sergej v rozhovorech říká, že v tu dobu v Evropě nebyla trapová scéna příliš velká, což je důvod, proč kontaktování G-Zana nebylo v té době tak náročné. Evropa a trap byl v roce 2011-2012 malý. A jako lidi, co dělali trap, ať už rapovali nebo produkovali, tak prostě si našli tu cestu k sobě přes sociální sítě. Takže s Gezinem tam to taky vznikalo vlastně jakoby od základu. Někdy kolem roku 2011-2012 jsme se skontaktovali s chorvatským producentem Gezinem, který se o rok později stal členem 808 Mafia. Ve stejném roce jsme podnikli společnou dovolenou, během které jsme tvořili například tento nikdy nevydaný beat. Nebo beat, který se stal podkladem pro Delikův song Ilegální flow feat. Sergej Barakuda. Sergej Barakuda je také jeden z mála, ne-li jediný v Česku, který měl beaty od Lex Lugera, Zaytowena, Drama Boye a dalších amerických producentů. Můžeme je najít na albech Pouliční ekonomická 2 a Pouliční ekonomická 2,5. Pokud by vás zajímalo, kde Sergej k těmto beatům pravděpodobně přišel, tak vám doporučuji si pustit moje video o Sergejovi, kde se tato věcí zaobírám dopodrobna. Mimochodem jsem si téměř jistý, že název alba Pouliční ekonomická 2,5 je opět inspirovaný Waka Flockou a to jeho mixtapem Salute Me or Shoot Me 2.5. Co se týče alba Monster, rád bych zde ještě vypíchl track Codeine Crazy. Pro mnoho posluchačů se jedná o velice srdcovou záležitost a také o jeden z nejlepších Futurových tracků. Vtipné je, že beat Codeine Crazy byl původně určen pro Nicki Minaj. I really made the beat for Nicki, because she was working on her album, and then I was like, I wanted to give her some beats like so bad, and I ended up not getting them to her. And Future called, he was like, I think it was the next day or the next 2 days, he was like, bro, I need some beats, I'm going in. Fuck it, sent the whole pack to him. Tento rok je také spojován s dalším Futurovým releasem, albem 56 Nights. Futurův přítel a kolaborátor DJ Esco byl v tomto roce poslán na 56 dní do vězení v Abu Dhabi za držení 15 gramů marihuany.
Hlavní problém byl ten, že Esco měl u sebe harddisk Futura, na které měl Future nahranou hudbu za posledních několik let. To znamená, že Future musel nahrát úplně novou muziku. V tomto období nahrál konkrétně projekty Beast Mode se Zaytovenem a 56 Nights se Southsidem, po případě 808 Mafia. Projekt 56 Nights je zajímavý hned z několika důvodů. Všechny tracky zde produkoval Southside až na track March Madness, který dělal Tarantino. Southside navíc všechny beaty k tomuto projektu udělal za jeden večer. O celém projektu mu navíc řekli den před vydáním. Future mu den předem zavolal, ať dorazí, a následně mu oznámil, že následující den dropuje 56 Nights. Casino pulled me to the side and was like, man, nigga finna drop the hardest shit in his life. All your beats. So I'm like, what? Like, what the fuck is you talking about? I didn't even know. Myslím si, že celkově pro lidi, co mají rádi jako ženský rap, tak 808 Mafia je do dneška jako velkou inspirací a vždycky přijde s něčím novým, co přinese, nebo jak v daném období budou ty alba znít a tak dále. No. Takže si myslím, že ten impact je jako velký. Tento projekt byl ale také zdrojem kontroverze. TM88 se ohradil na Twitteru, kam napsal, že track Diamonds from Africa má nějaké zvuky od něj. Na skladbě ale samozřejmě nebyl nikde kreditovaný, byl tam pouze Southside. Netrvalo dlouho a Southside se tedy k tomu vyjádřil v rozhovoru. Když měl jmenovat členy 808 Mafia, tak začal tím, že řekl fuck TM88 a že do 808 Mafia rozhodně nepatří. TM tedy v roce 2015 opouští 808 Mafia. Ještě než budeme pokračovat v nabitém roce 2015, bych rád zmínil dvě věci. Za prvé, tady v to období už jsou v 808 Mafia další producers, jako například DY Crazy nebo Trey Pounds. Problém je v tom, že neexistuje žádný oficiální seznam 808 Mafia producers a nevíme ani, jestli k ním připojili. Těch producers je dneska asi přes 40 a nemůžu zde bohužel zmínit všechny. Druhá věc, kterou bych rád zmínil je, že Southside v roce 2014 začíná rapovat pod přezdívkou Young Sizzle. Vydává konkrétně svůj první díl ze série mixtapeů Free Agent. Těch bude následující roky pouze přibývat. Pokud budeme pokračovat dál v roce 2015, tak si musíme určitě povědět o Dirty Sprite 2. Jedno z nejvíce ikonických trapových alb všech dob. Prakticky celé produkované Southsidem a Metro Boominem. Southside byl v rámci pracích na Dirty Sprite 2 poprvé v Los Angeles. Zároveň žil nějakou dobu s Travisem Scottem, když dělal na svém albu Rodeo. K Dirty Sprite 2 se dá říct opravdu hodně. Southside tento projekt popisuje jako zlomový, byl to zásadní vývoj zvuku a Future i Southside byli před vydáním velice nervózní. Southside na Dirty Sprite 2 produkoval jedny z největších hitů, tracky Stick Talk a Fuck Up Some Commas. V obou případech Future po nahrání těchto tracků Southsideovi volal a řekl mu, že nahrál něco šílenýho. Specificky u tracku Stick Talk mu Future řekl: tenhle beat je nadčasovej, bude to nadčasovej hit, bude to hit na dalších 10 let. A taky měl pravdu. Druhý zmiňovaný track Fuck Up Some Commas je také zajímavý. Vznikl totiž o jeden den dřív, než vyšlo album Monster. A tak tady se předpokládalo, že to bude obří hit. Na Dirty Sprite 2 Southside spolu s Metrem udělali klasiku, která i po více než 10 letech stále rezonuje. I po více jak 4 letech od založení 808 Mafia Southside stále udává směr trapového zvuku. A vlastně na 808 Mafia se mě vždycky líbilo to, jak to bylo hard, prostě punchy. A vždycky spoznal ten rukopis těch 808 Mafia producentů. Protože oni se pořád evolvujou. To není, že by pořád dělali jenom ten jeden a ten samý pattern. Ale u nich je taky ten posun. Po vydání Dirty Sprite 2 je rok 2016 naprosto klíčový a zlomový. Hned ze začátku roku se stane velice populární streamování. V tu dobu se ještě nedá streamovat na Instagramu a proto producenti používají platformu Periscope. Jde vlastně o live streamovací platformu od Twitteru, založenou v roce 2015. Už ze začátku roku zde streamují například Southside, TM88 nebo Gezin. Pouštějí zde nově udělané beaty nebo dělají beaty přímo na streamu. Tohle bylo velice zlomové v tom, že producenti z celého světa se na stream mohli připojit a mohli vnímat opravdový lifestyle těchto producentů. Nic nebylo předem připravené a producenti dělali beaty přímo na místě.
Na konci roku 2016 v listopadu následně Instagram přidává livestreamovací funkci. Fenomén streamovacích producentů se tedy stává ještě populárnější. Já jsem vlastně Elite Mafii začal vnímat ještě předtím, než jsem dělal beats. Takže než jsem byl vlastně hella ponořený do toho, tak už jsem samozřejmě věděl o Southsideovi, viděl jsem ty úryvky z těch streamů, jelikož jsem vlastně už v té ATL trapové kultuře vlastně nějakým způsobem zapojený byl. Poslouchal jsem to Ranec, Futura, Young Taga, Doughboy a tak dál. Takže vlastně celkově už jsem věděl, o co go. V tomto roce se pod 808 Mafii taktéž připojuje producent Cicero. Ten dostává přezdívku Keys of 808 Mafia a společně s Purpsem dokazuje, že 808 Mafia nemusí být jenom o tvrdých trapových beatech. For so long, 808 Mafia always known to be hard trap. Just that, oh yeah, they got the hard trap beats. But like people don't understand that these are still producers. You feel me? Like the world put them in a box. They didn't put themselves in the box. So v tomto období let 2016, 2017 a 2018 se 808 Mafia zvuk dostává více i k nám do Česka. Můžeme to slyšet například na tracku Ledovej od Izomandiase, který je jeden z největších průkopníků trapu u nás. Track Ledovej je úplně přímo 808 Mafia type beat a Deky na něm dokonce použil i 808 Mafia Sirénu. To je poměrně nepatřičné, protože pokud jste nebyli členem 808 Mafie, tak jste rozhodně neměli v úvozovkách právo používat 808 Mafia Kill Bill Sirénu. Je takový producentský pravidlo, že nepoužíváš prostě 808 Mafia Sirénu, když nejsi 808 Mafia. V tuto dobu začal s 808 Mafia spolupracovat také Huckleberry 808. Na jeho Instagramu můžeme najít fotky z roku 2017, kdy má například kolaborativní beat s Husseinem z 808 Mafie, anebo fotky osobně s Gezinem. Huckle spolu s Gezinem produkovali i některé československé tracky. Jedná se o skladby Makohejs od Hugo Toxe, Gáčovský sen od Fajera Flex Kinga a Crank Jackpot od Smeka a Izomandiase. Gezin následně ještě solo produkoval 3 skladby na Sergejovu albu Pouliční ekonomická 3. Skladby Holka přede mnou má tu věc, Roluju a Furt bokem. Na albu Pouliční ekonomická 3 se také nachází track Hustle, kde se na featu objevil samotný Waka Flocka Flame. Sergej tuto spolupráci domluvil v roce 2018 přes Wooda Kida, a to v pražském Lucerna Music Baru. A jo, tak najednou jsem byl v Lucerně, v backstage a zdravili jsme se s Flákou a říkám mu, prosím tě, nedá tě tím jako seru před koncertem, ale chtěl bych s tebou udělat track. On říká, uděláme 2 tracky. A jednoho dne jsem mu poslal track jménem Hustle, raw verzi demo, úplně nesmíchanou prostě v premixu, znělo to hrozně. Poslal jsem mu ten track, 3 dny žádná odpověď a po 3 dnech mi píše ze studia, že mi pošle zpátky track Hustle s Lokou. A v ten moment vlastně bylo to pro mě wow. Následující rok 2017 je důležitý zejména pro producenta ATL Jacoba. Ten se po objevení FBG Casinem, bratrem Futura, stává producentem pro Free Bands. Jacob bude v následujících letech jeden z nejvíce dominantních trapových producentů na scéně. Ačkoliv není přímo členem 808 Mafie, o Mafii se vyjádřil v rozhovoru pro DJ Vlada následovně. 808 Mafia, but like 808 Mafia, they FBG 808 Mafia. So. Okay, I see what you're saying. Yeah. A vlastně když jsem začal dělat beats, tak jsem hodně byl inspirovaný právě Southsidem. Pak se o to samozřejmě přidali jiný producers jako Hendrix, Smoke, ATL Jacob. Podívejme se všichni na ty top charts jako v Americe. Tam pořád dominuje 808 Mafia a pořád se objevují další nové jména producentů, jako je třeba ATL Jacob. Další rok 2018 je opět jeden z těch zásadnějších. Na Southsideově YouTube kanále začínají vycházet 808 Mafia TV videa. Jedná se o videa zachycující členy 808 Mafie při dělání beatů a dalších aktivitách. Tyto videa natáčel speciálně najmutý člověk jménem Chapman. 808 Mafia TV videa společně ještě s Genius Deconstructed a Southside Against the Clock formovali novou mladou generaci dnešních producentů. A k 808 Mafii jsem se podle mě pořádně dostal kolem roku 2018-2019, kdy jsem už chvilku dělal nějaký beaty v FL Studiu, ale zároveň jsem hltal videa ohledně FL Studia na YouTubeku, kde samozřejmě postupem času na mě začaly v doporučených videích vyskakovat
videa s FL Studiem spojený, což bylo samozřejmě i Southside a 808 Mafia. 808 Mafia epizody. Beaty z těchto videí jsou dneska už ikonické a různí producenti se je snažili remakeovat například na YouTube. V roce 2025 se samotný Chapman, který natáčel ty 808 Mafia TV videa, vyjádřil. Řekl například, že v tu dobu vůbec netušil, jaký tyto videa budou mít impact na mladou generaci producentů. Zmínil také, že má dostatek materiálu na to, aby udělali celý 808 Mafia dokument. Záleží pouze na Southsideovi. Being in these rooms, bruh, listening to these beats, witnessing history, seeing how the workflow is, the hustle is, how these guys operate, what they do. Rok 2018 je také rok vydání kolaborativního projektu G Herba a Southsidea s názvem Swervou. Ti spolu poprvé kolaborovali už v roce 2015 na tracku Rollin'. Následně se stali velice dobrými přáteli a udělali spolu tento projekt. Herb, my real little brother, like Herb talk to my mama, same amount I talk to my mama. That's my real brother, like talk to my son on the phone, I check on his kids, like, you know what I'm saying, like it's my real brother. Na projektu můžeme najít spoustu beatů, které produkoval TM88 spolu se Southsidem, kteří se spolu konečně udobřili. Tyjo, 808 Mafia mě ovlivnila takovým způsobem, že mě vlastně tenkrát nasměrovala zvukově. A na základě toho jsem našel lidi, který baví to stejný, co mě. Na základě toho jsem začal dělat prostě podobné beaty, podobné melodie, které jsem začal posílat lidem, který to baví. Na základě toho jsem našel Ktodovskýho, který prostě je dneska pro mě rodina. Známe se už několik let, máme za sebou neskutečnou historii spolu. V roce 2018 má velký come up také rapper Juice WRLD. Ačkoliv se může zdát, že ten s 808 Mafia nemá vůbec nic společného, tak opak je pravdou. Mixing a mastering engineer 808 Mafia, Max Lord, byl ten, který dal Juice WRLDovi šanci. To bylo ještě v dobu, kdy Juice WRLDa vůbec nikdo neznal a nikdo mu nevěřil. Je to také producent Purps 808 Mafia, který produkoval hodně tracků od Juice WRLDa. So, you know, we'd be up for like days recording Southside, and Juice would be just like sitting on like the little bed behind us in the little room. He'd be like, hey, like, let me record, bro, please, come on. And then Sizzle, even Southside would turn around and be like, hey, bro, like, watch how it's done, bro. I got you. Because, you know, not knowing what's really, who's really sitting behind him yet. Zde je právě vidět ten vývoj v průběhu let, kdy na začátku 808 Mafia byste si vůbec neřekli, že rapper typu Juice WRLD by mohl být s 808 Mafia jakkoliv spojován. Southside, je to všechno trap music, někdy je to takový víc softy, ale pořád tomu dodává ten vibe, že ty lidi, kterou tu wave jako založili, tak pořád hitujou. Čím blíže se dostáváme konci druhé dekády 21. století, tím více je Southside komerční. To je naprosto přirozený krok v jakémkoliv podnikání a nelze to Southsideovi vyčítat. Southside v roce 2019 uzavírá spolupráci s firmou Splice. Jejich spolupráce započíná vydáním sample packu I Invented Trap Volume 1. V následujících letech bude Southside pokračovat ve spolupráci se Splicem. Kromě sample packů to budou různá YouTube videa, rozhovory a podobně. Southside má taktéž ambice podepsat pod 808 Mafia umělce. Pod 808 Mafia už nějací rapeři podepsaní byli, například rapper Slackmania se objevil na druhém mixtapeu 808 Mafia. Tentokrát to chce však Southside udělat ve velkém. Zhruba v roce 2019 se pod 808 Mafia přidává producent Pyrex Vipa. Ačkoliv se za začátku jedná pouze o talentovaného producenta, je to právě Southside, který Pyrexe vyburcuje k rapování. You got to witness firsthand Pyrex go from a producer to an artist, right? I didn't witness it, I made him do it. I'm the reason he went from a producer to an artist. Na konci roku 2020 tak vychází kolaborativní projekt 808 Mafia, Southsidea a Pyrexe, Blood on the Hills. S Pyrexem měl co dočinění i český producent Day6. Ten Pyrexovi zaplatil $150 za kolaborativní beat. S tímto beatem následně chytli placement na albu Quality Control. Jedná se o track What It Is s Offsetem.
Day6 v rozhovoru pro V Rapu popisuje, jak těžké bylo za tento placement vůbec dostat zaplaceno. A to mám asi nejradši spolupráci tady s ním, to byl jako první takový fakt velký placement, co jsem chytil, no. To bylo přes producenta Pyrex, jestli znáte, on je myslím pod 808 Mafia. Já jsem si s ním dokonce koupil to kolabo, koupil jsem to od něj za $150, kámo. A vlastně o 8 měsíců později vyšel tady ten track. Koupil jsem to od něj, neodepisoval mi, potom mi nějak odepsal asi po 2 měsících svoje číslo, že nečte zprávy. A pak mi stejně neodepisoval, ani mi nenapsal, a tak to je jedno, normálně se to vyřešilo. Ale vlastně v ten samý den, co to vyšlo, tak jsem si našel právníka a nechal jsem to, ať to vyřeší jakoby za mě. No jasně, to je další věc. Takže to byla vlastně super zkušenost na to, jak se pohybovat v tom průmyslu. No. Pyrexovo Blood on the Hills však není jediný projekt 808 Mafie v tomto roce. O měsíc později totiž vychází kolaborativní projekt Southsida a Doughboye, Demons Are Us. Podobně jako s G-Herbem má Southside s Doughboyem velice kladný vztah. V rozhovoru zmiňuje, že s nimi udělá projekt, kdykoliv budou chtít. Do třetice v tomto roce vychází třetí projekt Southsida, tentokrát s producentem Chase the Money. Jedná se o projekt, kde rapuje přímo Southside a můžeme ho najít na Soundcloudu. Musím z něj vypíchnout skladbu Go Beast, kde na úplném začátku se Southside vysmívá Lex Lugerovi. O tom, z jakého důvodu, si řekneme za chvíli. Moji tvorbu to začalo ovlivňovat až někde v roce 2020 skrz Instagram livestreamy, který mi ukazoval můj brácha jej. A jako v ten moment, co jsem otevřel to video s tím Southsidem, kde prostě pouštěl a kookapoval beaty s tím neskutečným jako zvukem, který najednou neměl obyčejnou two-step headku rovnou, ale dělal tam s ní prostě roly nahoru, dolů, tak mě to prostě naprosto sežralo, jako no. No rozhodně mi to dalo jiný mindset. Dalo mi to full-time grind takovým stylem, že mi to naučilo neoverthinkovat ty beats tolik, jako jsem kdysi overthinkoval, že jsem se snažil přeprcávat ten beat všemožnýma zvukama, ale ve finále to bylo vždycky o 4 patternech a udělat simple melody v té době. Chtěl bych ještě zmínit, že tady v tom období se člen 808 Mafie, DY Crazy, zakládá svůj vlastní producentský kolektiv Crazy Map. Tohle se stane postupně takovým trendem, kdy určití 808 Mafia producenti začnou zakládat vlastní poduskupení. Southside taktéž podepisuje rapera G2, což je bratranec producenta Luxury Tax. Je zajímavé, že G2 se do 808 Mafie dostal přes Bootcamp. Jedná se o akci, kterou pořádá 808 Mafia, kde se celý den dělá hudba. G2 zde měl příležitost rapovat spolu se Southsidem a Southside ho následně podepsal. The bootcamp is so crazy, like the bootcamp, you eat, sleep and shit music. Literally, it's all you do. You have sessions every single day. I had a session every day from day 1 to 31. Okay. From 8 to 8. Uh-huh. Or 12 to 12. It's a block schedule every day. The first 3 days, I had to go in there and make music with Southside. He'd make the beat. We was making songs. Like, by the third day, he was like, bruh, I'm signing you. Like, you know what I'm saying? Like, you got it. Like. V roce 2021 Southside pod 808 Mafii podepisuje další umělce. Jde o rapery Murray a Vejkoutron. V tomto roce začal TM88 taktéž spolupracovat přímo s FL Studiem. V rámci této spolupráce vyšly nějaká YouTube videa, pořádal se Beat Contest a v roce 2024 se FL Studio s TM88 spojilo, aby do FLK vrátili nástroj Monophonic Paint Tool. Man, I think we should bring that old thing back, man. You know what I'm talking about, the paint tool. Následující rok 2022 je opět velice nabitý. Zásadně tedy beef producenta Pelise spolu s 808 Mafii. Pelis je producent z Německa, který se k 808 Mafii dostal v roce 2018. Poměrně rychle si upevnil svoji pozici loopmakera. Dělal prostě dobré melodie, které posílal dalším producers, z čeho měl pak placementy.
Pokud znáte producentské duo Q-Beats, kteří jsou také z Německa, tak Pelis byl něco podobného, akorát v jednom člověku. Pelisovy loopy používal právě i Southside a dokonce jim vyšel jeden společný sample pack pod Splicem. V roce 2022 však dlouhodobý kolaborátor Pelise, Gunboy, vyšel s tím, že ho Pelis okrádá. Pelis jednoduše bral beaty nebo loopy, které vytvořil Gunboy a vydávali za svoje. Beat that Palace stole from me. Check the date, Loveland 2, 5/18/2020. There's my beat. See the thing? Now here's the Palace stole. Hear the beat? Producer, Palace. What the fuck? What is this? What is this? Za tady to samozřejmě dostal obrovský cancel od producentské komunity, taky od 808 Mafie a Southsidea. Shaleezy, Southsideův manažer, následně odhalil, že Pelis nikdy nebyl součástí 808 Mafie. Oni mu to sice nabízeli, ale Pelis tu smlouvu nikdy nepodepsal. I přesto však využíval jméno 808 Mafie k prodeje merče, soundkitů a dalších věcí. Nakonec tento spor skončil vytahováním soukromých konverzací a Pelis začal tvrdit věci, jako že každý splice pack Southsidea vůbec nedělal Southside, ale on, anebo že ho Shaleezy měl celou dobu okrádat o peníze. Ještě bych zde rád zmínil spor Lex Lugera se Southsidem. Ten trvá už dlouhé roky od dob, co se jejich cesty rozdělily. Často však pramení právě od Lugera, který například v roce 2017 na streamu vystoupil proti Southsideovi, Metro Boominovi, Futurovi, Zaytomanovi a dalším lidem. Y'all go listen to Southside First Beat, nigga, on Flockavelli, nigga. I'm just thugging in the club with my quad, wish me get the fuck out of here, nigga. Kromě již zmiňovaných beefů, Southside v roce 2022 podepisuje producenta Smet Certified. V moment, kdy tady to video vychází, se jedná o jednoho z nejvíce hot producentů na scéně. Produkoval skladby jako Daylight od Drakea, Vent Legit od G Herba, Lil Demon od Futura nebo Charge Them House a Fee od Cartiho. Southside se k němu dostal navíc úplnou náhodou. Smet s nimi byl ve studiu a když tam přišel Offset, tak Southside spal. Smet začal pouštět své beaty a Southside to probudilo. Následně Smeta podepsal. I just randomly was just playing beats in the studio for my friends and he so happened to have walked in and he was in like a room behind it. So somebody had cracked the door and then he overheard the beat that I was playing and he just came in like, yo, who made this beat? And then he was just going hard and I was just smiling, me and him just like locked in from there ever since. And Offset was there. Me and Offset met the very first time. Like I got signed with Sizzle too. Like. Ještě bych rád teda vypíchl Smet Certified, producent, který ho podepsal vlastně docela nedávno do 808 Mafie. Udělal brutální pokrok, ale spíš mě zaujal tím, jak je originální a jak vlastně má vždycky svůj prostě úplně crazy bounce, vymyslí nějakou úplnou prostě píčovinu, která v tom beatu udělá úplnej cirkus a je to fakt je to pro mě teďka momentálně jako jeden z go-to producers. Ovlivňuje mě dodnes, no. Stále to je moje velká inspirace a sleduju i aktivně. A hlavně podle mě to nejde ani jako přehlídnout, protože většinou, když ti vyjde nějaký major album v Americe, tak se tam nějaký 808 Mafia producent objeví. Následující rok 2023 se na veřejnost dostává nikdy nevydané album Southsidea a Young Thugga, nazvané Southside Thuggin. Najdete ho celé uploadnuté na YouTube, takže pokud jste ho neslyšeli, tak doporučuji poslechnout. TM88 navíc podobně jako DY Crazy zakládá své poduskupení. Jedná se o Crash Dummy Records. Na jejich kanále vycházejí různá videa a vlogy ze studia. V tento rok se do mainstreamu dostává také producent Hendrix Smoke. Ten začíná spolupracovat s ATL Jacobem, který je v tuto dobu již na vrcholu. Southside pak Hendrix se podepisuje pod 808 Mafii. V roce 2024 Southside vydává single President společně s Ken Carsonem a Destroy Lonelim. Důvod, proč tady o tom tracku mluvím, je ten, že Ken Carson je ve skutečnosti bratranec Southsidea. A to není všechno, jelikož producent Lil 88, který taktéž patří pod 808 Mafii a produkoval tento track, je zase bratranec TM88. Takže i nová generace raperů a producentů je s 808 Mafii spojená. I know you know Ken Carson for a long time. What you mean? That's Yeah. my nephew. Yeah. Lil 88 is TM's real nephew. TM88, that's his sister's child. Like his real life nephew. You know what I'm saying? So this shit is like, I knew these niggas, they was Yeah, yonder. Little babies.
Další umělec, kterého Southside nedávno podepsal pod 808 Mafii, je Cy Vos. Jde o rapera z Kalifornie, který se v roce 2021 link-upnul opět s Luxury Texem. Zhruba od roku 2025 je vidět jeho napojení na 808 Mafii. Vydal dokonce společný projekt přímo se Southsidem, kde oba rapují. Je navíc velice produktivní a má spoustu nevydaných skladeb. Pokud ho neznáte, tak doporučuji checknout. Momentálně ho poslouchám asi nejvíc ze všech raperů. I got songs with ATL Jacob, Southside, songs with Southside rapping on it, you feel me? I got 30 songs, 40 songs with Hendrix, you feel me? I got 20 songs with Two Dope, you feel me? Like... Čeho si můžete u Vose všimnout je, že on reprezentuje 808 Mafia West. Tohleto dělení je poněkud nejasný, ale 808 Mafia se teďka dělí podle světových stran. V roce 2024 Southside ještě dropnul projekt Break the Silence, který měl sloužit jako projekt, který vyjde předtím, než vydá Free Agent 4. Nový Free Agent ale pořád nevyšel a není jasné, kdy vůbec vyjde a jestli. A to už se vlastně dostáváme do současnosti. Mám tady pro vás ale ještě nějaké zajímavosti z průběhu let, které se mi do videa nepodařilo vhodně zařadit. První věc, kterou musím zmínit, je situace z roku 2015. Možná jste tady o tom dokonce slyšeli, jedná se o moment, kdy Southsideovi někdo ukradl jeho laptop. To se mělo stát na jedné ze show Waka Flocka, kde byl právě i Southside. Ten si svůj notebook nechal někde v backstage nebo v tourbusu, když se ale vrátil, tak už ho nenašel. Spolu s notebookem zmizely ještě nějaké peníze, tráva a další věci, ale podstatný je ten notebook. Poměrně rychle se zjistilo, že za celou krádeží stojí rapper Young Cartel. Ten následně v rozhovorech tvrdil, že ten notebook ukradl někdo z jeho hoodu a následně mu ho dal. Velice pravděpodobně to byl ale sám Young Cartel, který notebook z backstage ukradl. Co je však velice bizarní je, že Young Cartel následně začal s tímto notebookem pozovat na videu. Zde říká, že ten notebook chce $50,000 a tak tady začal rozprodávat vlastně úplně všechno, co na tom notebooku Southside měl. To znamená beaty, zvuky, FL Studio Project filey, VSTčka. Call on my fucking phone if you ain't got 50 bands, nigga. Me and my niggas need to eat. Fucking motherfucker, hit me up. All exclusive, industry master, professional beats, sounds, project files. What you need, VSTs, anything. You fucking dummy. Co je ještě bizarnější je, že až do dnešní doby můžete na internetu najít různé lidi, kteří se vám budou snažit prodat různé soubory z tohoto ukradnutého notebooku. Existují dokonce drumkity typu Sizzle Stolen Laptop Drum Kit. Každopádně chci říct, že Young Cartel se tady tím moc nepolepšil, protože Waka Flocka spolu se Southsidem si s ním samozřejmě vyřídili účty. Na internetu líkla jeho adresa, jeho dům byl vykraden a byly tam další věci, které se mu staly. Hello, Cartel has a laptop that's 5 years old that you've been trying to sell stuff off of and you're still broke. And you was just pussy when Waka Flocka seen you. Damn. Další zajímavostí je, že v určitý moment byl součástí 808 Mafie i producent Sean Ferrari. Ten o tom mluví v jednom z rozhovorů, ale upřímně jsem to nějak dál nestudoval. Ještě bych zde rád zmínil nějaké vzory nebo lidi, ke kterým Southside zlížel. V několika rozhovorech zmiňuje jména jako Lil Jon, Shorty Red, Dr. Dre, Kanye West a další. Mně osobně udělali velkou radost jména jako Lil Jon a Shorty Red. Oba totiž ještě před 808 Mafii začali popularizovat 808 basu. Lil Jon jako hlavní průkopník Cranku, kde se 808 basa používala, a Shorty Red jako dnes již legendární producent, který na konci 90. a na začátku 2000 let pomohl inventnout trap společně s Gucci Manem, Jeezym a dalšími. Poslední zajímavostí je, že v roce 2018 Southside spolu s Metro Boominem založili uskupení s názvem So Icy Boys. Je to vlastně duo, které se skládá pouze z nich dvou a bylo to na popud Gucci Mana. Gucci came to the studio. He came to the studio, him, Offset, all them, we was in the hallway talking, me and Gucci. Gucci just kept looking at us, smiling at each other like, he like, man, y'all need to do a producer group. You feel me? And Metro was like, man, we was just talking about that. He like, man, y'all the So Icy Boys. Like, he like, look at y'all, ain't no producers walking around like y'all. At all. You feel me? So we just, that shit like a
It's funny that they be like, this Icy boy. Abych tohle video nějak zakončil, tak chci říct, že 808 Mafia je naprosto zásadní. Bohužel, producenti jsou obecně velmi přehlížení, natož u nás v Česku. Pravdou však je, že jsou to právě producenti, kteří do game přináší nový zvuk. V dnešní době, kdy jdou lyrics spíše do pozadí, navíc beaty vyčnívají více než kdykoliv dřív. V tomhle videu jsme si řekli příběh 808 Mafie. Troufám si říct, že není nikde jinde lépe zaznamenán než v tomto videu. Žádné dokumenty o 808 Mafii jako celku totiž neexistují ani v Americe. Ještě než tady to video ukončím, tady mám pár posledních slov od našich českých producentů, se kterými jsem na tomto videu spolupracoval. Vlastně 808 Mafia pro mě dneska znamená strašně moc, si teďka uvědomuju. A myslím si, že pro obrovskou část jako producentů je 808 Mafia totální jako modla. A bez 808 Mafia by nevzniklo jako to, co tady teďka je. A myslím si, že jako 808 Mafia mě ovlivnila hodně i v tom, že dneska dělám beaty. Protože jak jsem si točil ty vlastní skateový videa, tak jsem chtěl mít ty vlastní beaty. A tak jsem si stáhnul FLko a začal jsem. A dneska si třeba myslím, že 808 Mafia je vnímaná už taková jako celkově jako brand. A myslím si, že dneska je to vnímaný už jako obrovský celek a pro XXX milionů producerů je to prostě brutální vzor in this game, jako třeba pro mě a pro Kudovského. Vlastně to udává směr mojí tvorbě dodnes a za mě 808 Mafia změnila tvorbu samotných beats na totální lifestyle. Hlavně mě to ovlivnilo, že to byl hype totální. To, když jsi slyšel v klubu do prdele, tak se chtěl urvat, jako. Takhle mě to asi ovlivnilo, že mi to dalo i nový lifestyle. Že jsem jako se jenom zavřel, locked in a dělal jsem jenom 808 Mafia type beats, dá se říct. Moje láska k trapu nevyhasla a dodnes považuji MC Hammer od Ricka Rosse nebo Boston Endem od Floky za naprostý pík. Závěrem chci moc poděkovat především Kturovskému a Maxovi za beaty do tohoto videa, za pomoc a support. Poté bych rád poděkoval všem producentům, kteří byli tak ochotní a do tohoto videa mi přispěli kouskem jejich příběhu s 808 Mafií. Díky moc Kturovsky, Maxo Brazy, Zakaj, Real JC, Bold Yay a Willy Vinik. Vám ostatním děkuji za pozornost a že jste video dokoukali až sem. It's hard, Maxo Brazy. Hard. Hold on, gotta bring that one back, man. Y'all acting a fucking fool today. I ain't gonna lie. Y'all acting a fucking fool today. Y'all sending in some shit. Y'all not playing no games today.